Padák je zařízení z jemné, lehké a pevné látky, určené ke zpomalení objektu při jeho pohybu v atmosféře prostřednictvím odporu vzduchu. Tak zní definice. V armádě se padáky začaly zavádět v průběhu první světové války, především jako záchranný prostředek pro letce z balónů a letadel. Následně začaly vznikat první výsadkové jednotky a padáky začínaly být využívány jako způsob zasazení vojáků. Vedle z dřívějších dob dobře známých kulatých padáků používají současné armády a především jejich speciální a průzkumné jednotky obdélníkové padáky, takzvaná křídla. Všichni příslušníci bojových rod jsou vycvičeni pro seskok na padácích s kruhovým vrchlíkem OVP-12SL-1, který je určený pro seskoky z nízkých výšek, zpravidla kolem 300 metrů. Letadlo tedy v momentě seskoku letí nad doskokovou plochou, na které i vojáci přistávají. Osobní výsadkový padák OVP-12SL-1 je určen k provádění bojových a cvičných, jednotlivých, skupinových a hromadných seskoků z letadel z malých a středních výšek. Plocha vrchlíku 80 metrů čtverečních. Hmotnost 13,9 kg se záložním padákem pro seskok 18,8 kg. Maximální provozní hmotnost výsadkáře s výstrojí a výzbrojí a padáky 160 kg. Použitelný od 150 metrů nad terénem. Rychlost klesání při hmotnosti zátěže 160 kg je maximálně 5,9 metrů za sekundu. Padák je doplněn i nosným systémem, tedy jakýmsi obalem na výstroj a výzbroj výsadkáře, tak, aby ji vojáci měli v okamžiku seskoku u sebe a mohli ji použít bezprostředně po seskoku. Nosný systém výstroje NSV-12 je určen pro vzdušnou přepravu potřebného výsadkového i nevýsadkového materiálu jednotlivce s minimálním omezením jeho tvaru. V průběhu seskoku, kdy výsadkář po výskoku provede úkony po otevření padáku, dochází ke spuštění vaku a následně výsadkář přistává s vakem na 15-metrovém laně, který visí pod ním. Tím, že vak dopadne na zem dříve než výsadkář, se snižuje rychlost klesání a hmotnost vojáka v okamžiku dopadu a omezuje se tím riziko zranění. Padák OVP-12SL-1 je certifikován pro seskoky z letadel CASA, L410 Turbolet a vrtulníků MI-17 a MI-171 EŠ, tedy pro všechna výsadková letadla, která armáda používá. Výcvik výsadkáře pro seskoky na padácích s kruhovým vrchlíkem trvá 3 týdny. V průběhu těchto 3 týdnů se výsadkář naučí nezbytné úkony k ovládání toho padáku a řešení mimořádných okolností. V závěru provede 5 seskoků na tomto typu padáku. Následně u útvaru provádí seskoky z výstrojí a výzbrojí a v noci s tím, že se dá počítat, že kolem 10 seskoků je ten výsadkář připraven k operačnímu nasazení. Padák OVP-12 je velice lehce ovladatelný, již po pár seskocích se s tím voják krásně zžije. Mám naskákáno více než 20 seskoků a má zkušenost je velmi dobrá. Můj 4. seskok byl s vytažením záložního padáku, kdy se vlastně simuluje závada, kdy vlastně voják zjistí, jak funguje záložní padák rovnou s hlavním padákem. Byla to velice dobrá zkušenost, člověk sice přistává rychleji, ten dopad je takový tvrdější, ale aspoň ví člověk, do čeho by šel, kdyby se záložní padák používal. Prováděl jsem se skoky jak z vrtulníku, tak z letadla L410 nebo z kasy. Pro mě nejpříjemnější seskok byl z kasy, kdy se skáče ze zadní rampy, kde vlastně není poriv větru a můžu vám říct, že padák velice dobře spolehlivě fungoval. Padák typu křídlo se používá k překonání dlouhých vzdáleností takzvaným přeletem, tedy že výsadkáři vyskakují ve velké výšce a ze vzdálenosti několika kilometrů letí do místa přistání. Letoun tak nemusí letět nad místem přistání a výsadek zůstává utajen. Výsadkáři provádějící se skoky na padáku MMS RA-360 provádí se skoky volným pádem. Do tohoto kurzu nastupují až po splnění základního výsadkového kurzu. V průběhu tohoto kurzu provedou minimálně 30 až 40 seskoků
než jsou operačně nasaditelní. To znamená, že výcvik pro seskoky volným pádem řádově trvá několik měsíců. Padák MMS RA360 je vzhledově podobný civilním sportovním padákům, ale zásadním rozdílem je jeho velikost a nosnost. Padák umožňuje nést zátěž více než 200 kg, tedy jak vojáka, tak jeho výzbroj a výstroj. Padákový komplet MMS RA360 je určen k provádění seskoků s výstrojí a výzbrojí z dopravních letounů a vrtulníků. Plocha vrchlíku 33,4 m². Rychlost klesání při hmotnosti 160 kg je 3,5 metrů za sekundu. Benefitem tohoto padáku je totožnost konstrukce hlavního a záložního padáku. To znamená, že v případě závady na hlavním padáku, kdy výsadkář tento padák musí odhodit a otevřít záložní padák, má stejnou šanci doletět do místa přistání jako zbytek skupiny. Vojáci si na padáku typu křídlo ukládají svou výzbroj a výstroj. Stejně jako jejich kolegové na kulatých padácích do výsadkového vaku. Výsadkový vak PDB je určen pro vzdušnou přepravu potřebného výsadkového i nevýsadkového materiálu jednotlivce. Rozměry vaku 76 x 46 x 41 cm. Objem 142 litrů. Tento vak mají k sobě připoutaný po celou dobu seskoku a teprve těsně před přistáním ho spouští a na špičkách nohou ho donesou na zem tak, aby se materiál nepoškodil. Hlavní rozdíl, proč používáme kulaté padáky a padáky typu křídlo, je schopnosti vycvičit daný počet osob na tento typ padáku. Protože padák s kruhovým vrchlíkem nevyžaduje tolik času a tolik úsilí k udržení vycvičených osob jako padák typu křídlo.